Jak asi víte, Hypixel je největší server na světě. Teda, myslím. A já jsem na tom serveru dostal YouTube rank. A normální YouTuber by vám ukázal, jaký to má výhody, jak je to super, jak vám všichni píší ahoj a teda a teda a teda. Ale já vám ukážu, jak se dá zneužít. A jako něj možná je přijít. Wait, that's illegal. První bod, pozdívání náhodných streamerů do party a psaním, že jsem jejich máma. Oh my god, is this a YouTuber? No way, no way! Počkej něj teda mě! Just join my party! Holy crap! Oh my god! Oh my god, dude! I'm just a YouTuber! Oh my gosh! Oh my gosh! This is crazy! You're my biggest fan. Oh, you're not my mom. So, bye, kid. Ninja. Yo. You kid. Druhý bod, Murder Mystery. Když jste YouTuber, tak máte nějaký booster, že si to můžete zapnout a máte 10x větší šance na murdra, takže většinou ten murdr jste. Pak stačí napsat, abyste se vyfotil na medu. Když je to všem úplně jedno, tak se pokusíte zabít. Sipping Kool-Aid jam. Try me, bitch. Is it often? We go train the party a disaster. Imagine all these girls up on me, no reactions. Thank you. Třetí bod, můžete si dát skoro jakékoliv jméno. Já jsem si dal Nick Vepex, což je, já nevím, jak to říct, někdo to používá autoklik a má na YouTube asi 60 000 odběratelů a potom Nick ITMG, což je týpek, který skáče parkour a má, nevím, 500 000. Tak druhý pokus. Hej. Snad to už bude fungovat. Really? Já už jsem dělal někde všemu. 360! Ooga booga booga! Jeden kill. Oh, klač, normálně jak Vepex. Tak, třetí. Gepo, jde na mě další. Perlu. Ty mouse! Jo, aha. Okej. Proč ne? Teď se mě pokusí zhodit, jak tak hádám. Takže já se půjdu tu. A poslední hráč je kde? Poslední hráč je tady. Vypadá, že jsem to vyhrál 6 killů, to je dobrý. Teďka se jdu snažit hrát, nevím, prostě na PvPčko, mám pocit, že on skáče parkour a hraje na té notebloky, pokud se nemýlím. Takže já udělám to stejný, já jsem tam fakt dobrý, tak jdeme na to. A už si mě to všiml, hi ITMG. Se pokusí zabít a pak mě třeba nechá vyhrát. Jo, dá, v pohodě. OK. Vypadá to, že ho moje... Listen. I am the best...
Node block layer. Aha, tak nic. Tak nic, vypadá to, že můj skill na hraní na noteblocky mě úplně nevyhrál hru. Teďka bych mal zkusit parkour. Tak, pustím si tady něco pořádného. Úplně se netváří. Tak, dobrý. Řekla, sure. Ty jo, pokud to nedám, tak fakt nevím. Oh, dal jsem to, úžasný. Wow. Vypadá to, že moje parkour skills nejsou až tak dobrý. A za čtvrté, Blood Battle. Jakož jsem zjistil, že nefunguje příkaz lomeno set team, což nevím proč. Jsem si udělal party, pozval jsem se sem 16 lidí. A uděláme to trošku jinak. Téma záchod. Co je tam má použít? Kvarc? Jasná, jo. No jo, to vypadá hrozně. Jo. To vypadá strašně. Krása. To je epik. Co mi trošku teče. OK. Tady je traspěl. Vážně? Já jsem to kolikátý. Osmej. Tak a jsme na konci videa. Děkuji všem, co s tím videem pomohli. Můžete dát like, odběr, zapnout se zvoneček. A uslyšíme se u dalšího videa nebo streamu. Tak zatím. Ať se mě trošku přidá do toho, do přátel na Hypixelu a napíše mi, co chce. Většina lidí by asi tu party přijal, ale já ne, já jsem ve hře, takže. Já se neposledu z toho, když má někdo YouTube rank. Reaction, splashing, camera lights, action, mind your manners. We be sipping Kool-Aid jammers, and after we go turn the party a disaster. Imagine all these girls up on me, no reaction, splashing. Blowing up my phone screen, she come through, but that's low-key. I'm hot and cold to the Roki, and I move slow with no codeine. They taking pics, I don't respond. People hating me for no reason. Got one life, but no respond. Like